Sponzorem Steam souhrnu jsou herní kupony CZ, oficiální způsob dobití Steamu, League of Legends a další her. Dovolte mi, abych vás přivítal u dnešního Steam souhrnu, tentokrát plného vesmíru. Jdeme na to! První novinkou je hra Doodle God. Určitě to znáte z webových stránek. K dispozici máte na začátku 4 základní elementy, které kombinujete a tvoříte nové. Třeba oheň a voda vytvoří páru. Vodka a člověk vytvoří rusáka. A tak dále. Někdy dá opravdu zabrat, než něco vlastně najdete. Nicméně je nutné podotknout, že hra nabízí mikrotransakce a navíc je placená, což je vážně nehezké kombo. Pokud si chcete zahrát Doodle God, doporučuji originální webovou verzi. Doodle God si můžete pořídit 20% slevou za 5 euro nebo 140 korun. Jako další zde máme DLC na City Skylines After Dark. Většinou neupozorňuji na nové DLCčka, ale tady zrovna udělám výjimku. Zde se dočkáte konečně denního a nočního cyklu a v momentě, kdy slunce zapadne, nemůžete čekat, že vaši obyvatelé budou pracovat jako normálně. Namísto toho se soustředí na odpočinek, chodí do baru, anebo někteří dokonce dělají různé zločinecké akce. Jedná se o pěkný dodatek, nicméně s trochu vyšší cenou. DLC After Dark si můžete pořídit za 15 euro nebo 400 korun. A poslední novinkou je hra Romero's Aftermath. Další zombie hra s dalším sandboxem, kde na vás čeká hora zbraní, stavění základny, crafting a další. Tentokrát je free to play, což je opravdu dobře, protože absolutně za nic nestojí. Tolik chyb a nedodělků byste u jiné hry hledali opravdu hodně dlouho. Hře se obloukem vyhněte. A nyní je čas na slevy. Víkendové akci podle La série Dawn of War. Celá tato série perfektní strategie je pod 75% slevou a pokud máte rádi systém boje Company of Heroes a prostředí série Warhammer, tak zhůru do toho. Jedná se o opravdu jednu z nejlépe hodnocených strategií na Steamu. Navíc celý balík si můžete koupit najednou za velmi příjemnou cenu. Další slevu přináší Deadpool. Tenhle antihrdina je bohužel nesmrtelný a tak trochu idiot. V téhle kombinaci se jedná o jednoho z nejzábavnějších hrdinů, který si dělá legraci nejen z herního průmyslu, ale z celého světa najednou. Hra je klasická mlátička s určitými prvky RPG. Hlavním tahounem této hry je ale humor. Deadpoola si můžete pořídit s 50% slevou za 15 euro nebo 400 korun. A jako poslední slevu tady máme hry od studia Stardock. Studio se soustředí na vesmírné hry jako kvalitní Off-World Trading Company nebo Sins of a Solar Empire Rebellion či nové Galactic Civilizations 3. Nejedná se o žádné druhořadé tituly, ale o kvalitní hry, které vás opravdu zabaví. Na akci se mrkněte sami, aby vám nic neuniklo. A toto je ode mne pro dnešek vše, já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě dejte videu palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem.